Tající sníh na březích řeky, stoupající hladina Labe a zmenšující se hejna vodních ptáků na hladině jsou neměnou skutečností blížícího se jara. Život vodních ptáků se vrací do míst povodí, na slepá ramena, do rákosí a houštin, kde k naší spokojenosti rozmnoží svá hejna. Letošní zima přivedla do města Kolína velký počet labutí, kachen, kormoránů, čírek, jiných druhů vodních ptáků. Díky našim spoluobčanům tolik nestrádali, neboť každý den se na místě bývalého přívozu na Zálabí v jejich krmení z pytlíky a pytly vystřídalo mnoho malých i velkých přátel přírody. Pro Českou televizi František Vaněk a Veronika Kargerová, Kolín.